Benešov si odváží remízu 0-0 z přední Kopaniny. Jste spokojen? No, tak určitě spokojen. Spokojen, my jsme chtěli bodovat, máme bod, samozřejmě je to bod zvenku, svoji váhu asi bude mít, ale když to vemu celý průběh toho zápasu, Kopanina byla nebezpečnější, vytvořila si loženější šance, my jsme v podstatě měli v závěru jednu, jsme od 10, takže s bodem jsem spokojený, ale zase mě trápí prostě neproměněná šance, je to furt prostě do nebe volající, to je, prostě máme 5 střelených gólů a je to o gólech. Ta vaše série 6 zápasů bez střeleného gólu, to je opravdu velmi, velmi zajímavá série, co na ní? No tak je to prostě naše černá můra, kluci to vědí a prostě to je, tam prostě se to musí zlomit nějakým zápasem, když se nám to povede, nebo nějaký šťastný gól, který tam padne, nebo tečovaný prostě, ale bohužel my jsme třeba na jaře se do těch šancí dostávali víc a z toho nám tam gól nějaký padnul, teďka do těch šancí je poskromnou a to mi spíš dělá problémy, že ani do těch šancí prostě se nedostáváme, takže na to musíme zapracovat a v té křeči, který jsme prostě, tak je vidět, že prostě těm útočníkům to svazuje nohy a dělají věci v obráceně, než by měli. Každopádně oba týmy nemají zrovna za sebou růžové období, ale první půle byla pro diváky velice atraktivní. No, tak říkám, bylo to bojovné utkání, díky tomu, že vlastně obě mužstva věděla, že nebo chtěli bodovat a tomu to odpovídalo, takže nasazení, bojovnost, nás podržel Pavel Capouch, který chytil střelu gólovou Strnadela. Říkám, tam prostě pro diváky zajímavé utkání, druhá půle už byla prostě jako hektická, že jo, my od 75. minuty jsme hráli o 10, takže to bylo takový nahoru dolů, kopání na územní tlak prostě, no a my jsme museli hrát už jenom na jednou útočníka, snažit se prostě, aby jsme to přežili, aby jsme branku nedostali a to se nám povedlo. Každopádně, vy jste v 3 kola měli plný počet bodů, vedli jste tabulku a teďka teda je Benešov spíš s jinýma starostma v tabulce, takže jak tohleto, na to se díváte? No, tak překvapivě po 3 kolech, nebo ne překvapivě, měli jsme 9 bodů, ale já jsem prostě mužstvo, nebo na mužstvo tlačil s tím, že to může přijít, prostě protože z druhé strany už to nepoznali hodně dlouho, že jo, vlastně v podstatě 3 roky se pohybovali v jiných patrech a prostě přišlo to, protože mužstvo bylo poznamenáno odchodem 6 lidí prostě z loňského kádru a to je znát, prostě chybí nám střední záložník, který skončil, prostě který odešel a ostatní střelci Ondra Vajnlich odešel, prostě, takže místo toho, aby to mužstvo soudržel pohromadě, tak spíš hráči odešli a bohužel jsou tam hráči, který jsou mladí a teprve se rozehrávají, ale říkám, hrajeme v podstatě na to, co máme prostě v současné době.